Mami? Aničko? Můžeš mi vysvětlit, proč jsi mi hrabala ve věcech? Filipek ti to řekl. Filda byl celý večer špatný a teprve ráno jsem z ní vytáhla, že se musel dívat, jak mi prohrabáváš tašku. Počkej, Aničko, já ti nebudu lhát, já když jsem tě viděla s tou hordou právníků, tak jsem dostala strach. Bála jsem se, že zase uděláš něco, co by mohlo Johnovi nebo mě nějak ublížit. Jasně, ty fakt umíš všechno pokazit, viď? Mně to je strašně líto. A nejvíc líto mi je, že u toho byl Filipek. A to tě ani na chvíli nenapadlo, že v tom třeba nemuselo být nic špatného? Mně bylo divný, že s tím děláš takový tajnosti. A co když to mělo svůj důvod? Co když to pro vás mělo být překvapení? Překvapení? Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.